Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 80. 79. 48. 49. 60. 20. 31. 54. 66. 34. 22. 64. 51. 39. 77. 12. 63. 61. 73. A číslo 3. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 5, 4, 4, 9 a 4.